Ale vy všichni, co teďka budete psát, že jsem se posral, tak to napište rovnou a vypadněte. A vy chytřejší se prosím vás podívejte na ten zbytek a dejte mi vědět, vole, jak to je. Ale a teď mi prosím vás poraďte, vy soudní, co jste tady. Dostal jsem výzvu jít do Clash of the Stars 4. Osobnost člověka, který mě tam vyzval, necháme bejt. To teď, vole, vůbec není důležitý. Jediný, co mi k tomu řekl, že si tam s ním nepůjdu, takže jsem sračka, vole, že tam dostanu přes hubu a že nějaký jeho fanoušek mi nabízí 20 000 za to a podepíše mi to smluvně, že nastoupím do té klece. Můžete mi prosím vás někdo, kdo tomu rozumí, nebo kdo s nima komunikoval, nebo kdyby byl někdo tak hodnej a přeposlal na Clash tady to moje video, aby se mi někdo z nich ozval a někdo z nich mi k tomu něco řekl, protože tohle všechno si mám zřejmě vyřizovat sám a posrat se z nějakýho měšťáka, který mě vyzval, všechno si vyřídit, zaplatit, vole, a nastoupit s ním do klece za 20 000 korun. Tak to jako sorry, jestli to takhle je, tak OK, to není úplně lákavá nabídka. Jestli to takhle není, jestli víte, jak to u Clash funguje, nebo Clash, ať se mi ozve a řekne mi, jak to u nich funguje, kolik je času na přípravu, kolik peněz je na přípravu, nebo jestli si to mám platit sám, jestli je něco za vyhranej, za prohranej, jestli je něco za nástup, jaký tam jsou podmínky marketingový, jakýho debila pro ně budu muset dělat a natáčet, vole, ať si vsadí na Fortuně a tak podobně. Ale všechno by bylo fér, abych věděl dopředu, že si to s ním, vole, můj vyzývatel vykomunikoval. A zřejmě to ví a myslí si, vole, že mě je to uprdele a že za umrou se nej 20 000 od jeho fanouška, který možná, vole, existuje a možná ne. Budu s ním a budu podstupovat nějakou přípravu jako netrénovaný člověk proti němu. Tak je úplně magornej, vole, a jenom to vysvětluje, že je městský policajt. A jestli to tak fakt je, tak se styď, vole, a styď se, jakou reklamu děláš jim. Aspoň si přiznal, vole, že nejseš státák. Protože to by bylo hodně smutný, vole, kdyby mezi státákama se vyskytoval takovej člověk, jako seš ty. Fuj na tebe, ty vole.